Tak byl předtím takový chrp, poslouchala to, nebo ještě možná je taková dívka, takový jo, Gucci. No. Tak co, jak se jmenuje? Jillian. Jillian, no pojď, dám píšinku, pojď sem. Ona je ještě nevychovaná, ale... Ježišmarja. No. A jak je stará? Jo, jemu jsou 4 teďka. No, no tak ono. Právě, teď těch měsíců to nejhorší, teď už máte asi pokoj, ale ty první zuby, co? Co si pamatujete asi? No, už mu vypadly. Ježiš, já jsem ho ještě neviděla si takhle hrát. No, říct jo, říct musí. Musí obyvat život.